spodní části kajaku je ploutvička směrová, která drží lepší směr. Když je hodně mělká voda, tak se dá vyndat. Kajak drží směr taky celkem dobře. Tadyhle je držák, kam se dá dát sonda k echolotu. A i v zadní části je taková zátka na vypouštění lodi, když třeba naprší, tak se vyleje, zase se to zavře. Ve přední a zadní části jsou gumové uchyty na bagáž, to znamená, aby to nevypadlo třeba ve velkých vlnách nebo i třeba při přinášení. Tady je nafukovací sedátko, který je velice pohodlný. Teď je ve vysoké poloze na takové desce. Když člověk chce větší stabilitu, třeba ve vlnách, v peřejích, tak se vyhodí ta deska a ta poduška, nebo ta sedadlo se dá na dno lodi, člověk má tížiště níž, tím pádem je mnohem stabilnější. Opěradlo je nastavitelný pomocí těch popruhů, takže jak člověk chce mít pohodlí, jak chce být opřený, tak si to perfektně nastaví. Vzadu na tom sedátku jsou 3 držáky na pruty, takže jednou rukou jako ninja si ho tam ze zadu šoupnu. Když potřebuji jiný prut, tak si zase vyndám, není problém. Uprostřed lodi nebo uvnitř lodi je pevná podlaha, takže umožňuje krásný stání. Člověk se navíc nemusí bát, že když mu upadne nějaká nástra s háčkem, takže si to propíchne. Tadyhle v těch místech je takový mechanismus na upínání pádla, jednoruční, takže když jedu, tak mám pádlo v rukou. Chci začít chytat, buď si to pádlo nechám takhle přes stehna, chytám, anebo ho prostě jednoduše dám na bok člunu a takhle ho zacvaknu. Tady vepředu je taková lavička, na kterou se dá předělat třeba držák prutu, který je všesměrovej, takže vhodný třeba na trolling nebo na chytání na plavačku. Tady se dá předělat třeba echolot, to dneska používat nebudu. A normálně tu lavičku používám k odkládání krabiček, nástrah, cigárka, pití. No a tady je potom takový držák, když potřebuji si stoupnout a jsem méně pohyblivý, tak se prostě přidržím a zvednu se. Tady vepředu potom jsou zase další držáky na bagáž pružný. No a takovou lahůdkou celého tohoto kajaku je kotevní systém, kdy si vlastně můžu hodit do vody kotvu v pozici, kde sedím. Můžu ji mít na boku, pak když je řekněme vítr, tak mě to drží na kolmo k tomu větru. Když budu chtít chytat proti větru, proti proudu vody, tak si takovým jednoduchým kladkovým systémem tu kotvu přeručkuju na špičku. Když budu chtít chytat obráceně, budu chtít, aby mě to stočilo po proudu, po větru, tak to naopak přeručkuju až na záď. Prostě z jednoho místa si můžu při jednom kotvení stanovit, jestli chci chytat tím směrem, tamtím směrem, tímhle směrem. Takhle si to celý na sebe naklopím. Hodím jednou ruku do rameno a jdeme k vodě. Těch 20 kg to se nese jako nic prostě. Kdybych měl jedním slovem vyjádřit, co pro mě znamená chytání z kajaku a z tohohle nafukovacího konkrétně, tak by to bylo asi slovo svoboda, protože s tímhle kajakem fakt mám pocit absolutní svobody. Můžu ten kajak odnést na zádech, v malém autě, můžu ho mít uskladněný doma ve skříně, nepotřebuji žádný velký prostor na uskladnění. Donesu ho k vodě poměrně velkou vzdálenost. A na té vodě si připadám opravdu svobodný, blízko k rybám. A navíc bych řekl, že je to tak trochu i možná životní styl, ale nakonec dneska lidi vyhledávají životní styly a jak se bavit a jak si ten život užít a já si to na tomhle tom strašně užívám. A teď už jedu.